Dopravní servis vám bez problémů v Prně jsou lacné, ale kvalitné strašné nosiče. U ně jsou přece cokoliv. www.lacnenosiče.sk Počkej, jako si myslel, jako že lacnější, jako že lacnější jako u nás, jako hej? Ty krávo, vole, to je jako levnější jako, jako, jako u nás, jako jo? Počkej, počkej, počkej. Jako chceš říct, jako že... Fak jo? Jako to by poli pitlik, vole. Levnější jako vepřová paštěka, jo? Ty vole, je to levnější jako vepřo knedlo kapousta? Kecáš? Ty si zomě so robíš legráci, jo, alebo čo?